Dobrý den, druhý týden předmětu matematika, využití derivací v matematických modelech. Zadání máte na obrazovce, já ho tak neformálně přeinterpretuji. Při tepelné výměně, když jsou v kontaktu dvě tělesa o různé teplotě, tak se teplota těch těles mění. Pokud jedno má mnohem větší tepelnou kapacitu než to druhé, tak v podstatě to jedno můžeme brát jako termostat a to druhé se buď ohřívá nebo chladí. A to, jakým způsobem se to těleso ohřívá nebo chladí, tak to záleží na tom, jestli je nebo není potřeba uvažovat vedení tepla v tom materiálu a jestli se teplota toho tělesa dá nebo nedá brát jako celek. Který případ nastane, o tom rozhoduje veličina, která se nazývá Biotovo číslo, seznámíte se s ní někde později, tak pro tentokrát teda předpokládejme jenom, že bychom měli nějakou situaci, kde to Biotovo číslo ukazuje, že je možný teplotu toho objektu brát jako celek. Nebudeme příliš rozebírat fyzikální podstatu, kde to nastane a kdy to nastane. Předpokládejme pro jednoduchost, že bychom třeba měli místnost, ve které tady toto funguje a při teplotě 23 stupňů se tam přestane topit a teplota se mění tepelnou výměnou s okolí. A dá se ukázat, nebo plyne z fyzikálních zákonů, že rychlost, s jakou teplota v té místnosti klesá, je úměrná rozdílu teplot v místnosti a venku. Často se to nazývá Newtonův zákon ochlazování. Tak pokusíme se vyjádřit tady tento vztah pomocí vhodných veličin. Tak předně, já budu potřebovat nějakým způsobem mít označený čas. Pro čas se hodí použít proměnou T. Dál teplotu, tady z toho návrhu to vypadá, že teplotu bych mohl označovat velké T, čili to bude teplota. Ten čas třeba nemáme zadané jednotky, čili jednotka času by mohla být hodina. A jednotka teploty by mohly být stupně Celsia. Potřebujeme mít nějak vyjádřenou rychlost. Jo? Důležitý je, vlastně to nejpodstatnější z toho zadání je tady tato věta. Rychlost, s jakou teplota v zimě klesá, je uměrná rozdílu teplot v místnosti a venku. To teplota, já bych to tady ještě upřesnil, že to je teplota v místnosti. Já budu potřebovat rozdíl teploty v místnosti a teploty venku, tak si ještě označím nějakým způsobem tu teplotu venku, třeba T0. T0 bude teplota venku. Zase ve stupních Celsia. A potom T minus T0, to bude ten rozdíl teplot, o kterým mluví tady ta zarámečkovaná věta. No a ještě bych potřeboval mít nějak vyjádřenou tu rychlost a rychlost víme, že je derivace. To znamená, že derivace teploty podle času, to je rychlost, s jakou se mění teplota. Myšleno, s jakou roste teplota. Změny bereme kladné, když jsou rostoucí. Rychlost, jakou roste teplota a pochopitelně teda je to derivace toho T, derivace teploty v místnosti, čili teplota v místnosti. My chceme mít vlastně rychlost, jakou klesá teplota, čili to bude se znamínkem mínus. Rychlost, s jakou klesá tady ta teplota. No a máme tady teď rychlost, s jakou klesá teplota. Máme tady ten rozdíl teplot a tyto veličiny si mají být uměrné. No, to znamená, že musí existovat nějaká konstanta K, takže mezi těmi červenými rámečky je tady tento vztah.
Častěji se to píše ve tvaru, kdy už máme rovnou na jedné straně osamostatněnou tu derivaci, to znamená, že tu rovnici vlastně vynásobím minusem. A většinou se to píše už z toho slovního zadání v tomto tvaru rovnou, že tohle je teplota, pardon, rychlost, jakou roste teplota, s tím minusem rychlost, jakou klesá teplota, to je konstanta přímé úměrnosti a toto je ta veličina, které to je úměrné, rozdíl teplot. Tak úloha 2.2 se týká rovnice vedení tepla. Rovnici vedení tepla máme odvozenou z přednášky, máme taky vztah mezi tokem tepla a vlastně jednorozměrným gradientem tepla, derivací teploty podle polohy nebo ještě jinak nerovnoměrností v prostorovém rozložení teploty. A chceme uvažovat, osa x směřuje směrem doprava, budeme to brát postupně, takže směrem doprava osa x. Budeme uvažovat jednorozměrný objekt, tyč nebo stěnu. Počáteční teplota je 0 stupňů, pravý konec se udržuje na této teplotě a levý konec se ohřeje na 20 stupňů Celsia. Takže když ta délka tyče bude třeba na tomto intervalu, tak teplota po celé délce na začátku bude 0 stupňů Celsia. Pravý konec, to znamená, když tady levý konec bude třeba v nule, ať se nám to dobře pamatuje, a pravý, když délka tyče bude L, tak v bodě L, tak T, L v každém čase, libovolný T, bude, jak to tam je, pravý konec udržíme na této teplotě 0 stupňů Celsia. A levý konec se ohřeje na 20 stupňů a na této teplotě se udržuje. Čili v každém okamžiku ten levý konec bude mít teplotu 20 stupňů Celsia. A my máme za úkol interpretovat. Tady k tomuto se když tak vraťte, nebo to sledujte v tištěných materiálech a já tady už budu psat ty jednotlivé vztahy. Máme vyjádřit veličinu, která říká, nebo která udává rychlost, s jakou v tom daném místě a čase roste teplota jako funkce času. Čili teplota je velký T a když chci vědět, jak rychle roste, tak je ta rychlost je vyjádřena derivací. A když chceme vědět, jak rychle roste v čase, jak rychle roste jako funkce času, tak je to derivace teploty podle času a jednotka derivace teploty podle času bude ve stupních Celsia za sekundu. Bčko, rychlost, jakou v daném místě a čase roste teplota jako funkce polohy. Čili tím je myšleno, jak rychle ta teplota roste směrem doprava. Tak to se na tu teplotu dívám jako na funkci proměnné x, která míří doprava. A to, jak rychle se ta teplota mění, funkce polohy, tak je vlastně parciální derivace teploty podle x a jednotka tady této derivace je stupně Celsia na metr, stupeň Celsia krát metr na minus první, pokud ty dálky měříme v metrech. Pokud v centimetrech, tak stupeň Celsia na centimetr a tak dále. Prostě obecně jednotka teploty dělená jednotkou dálky. Cčko, máme vyjádřit rychlost, jakou klesá teplota jako funkce polohy. Jo, čili jak rychle směrem doprava klesá ta teplota. Tak v Bčku mám vlastně, jak rychle ta teplota roste. A když tam přidám znamínko minus, tak budu mít, jak rychle ta teplota klesá. A znamínko. Jednotka se nezmění. Jo, to znamínko mě nijak neovlivní výslednou jednotku. Čili to by bylo Cčko. Ta část D, rychlost, jakou roste směrem doprava, tok tepla. Tak tok je Q a když chci vědět, jak rychle roste směrem doprava, tak to bude
derivace toho q podle x. A jednotky, já už to tady nebudu vypisovat, tak to zase budou jednotky toho toku vydělený jednotkou polohy. Když derivujeme, tak jednotka té derivace je stejná, jak kdyby jsme ty veličiny dělili. Možná bych tady ještě, spíš teda než abych se rozepisoval s jednotkou, tak bych tady použil vyjádření toho toku z Fourierova zákona, který tam byl taky zmíněný, tedy tento. A potom budeme mít tu veličinu, která udává rychlost, se kterou roste tok tepla jako funkce polohy, taky budeme mít vyjádřenou pomocí teploty. A poslední bod E, rychlost, se kterou klesá tok tepla jako funkce polohy, tak to bude vlastně to též, co v tom předchozím bodě, ale se znamínkem minus. Jo, to znamená, že tady tento vztah musíme vynásobit minus jedničkou, protože ta minus jednička je vlastně konstanta a tady mám derivaci konstantního násobku tady tohoto, tak tu konstantu můžu dát ven před tu derivaci a když tu rovnici, já tu nejdřív napíšu teda vynásobené minus jedničkou, a když to minus dám před tu derivaci, tak ty dvě minusy dají dohromady plus, čili rychlost, se kterou klesá tok tepla jako funkce polohy, tak je vyjádřena tady tímto vztahem. No, ten tok tepla, to je vlastně tok energie, a když ten tok klesá, tak to znamená, že té energie nám v tom toku ubývá a ona se pochopitelně nikde nemůže ztratit. Takže to, co nám na tom toku ubude, ta energie, která tam vlastně v tom toku ubývá, tak ta se musí někam přesunout. Ona se přesune do vnitřní energie toho materiálu a způsobí zvýšení teploty. A to zvýšení teploty zase z fyzikálních zákonů víme, že každý materiál reaguje na dodané teplo jinak, podle toho, jakou má teplnou kapacitu, jakou má hustotu, a je mezi tím tady tato zákonitost. Čili ta levá strana vlastně udává, jak se to dodané teplo projeví na zvýšení teploty. Tak pojďme dál na další příklad. My jsme v tom předchozím příkladě měli vlastně zadaný i věci, které jsme nepoužili. Věděli jsme, co se děje na levém a na pravém konci té tyče, a věděli jsme, z jakého stavu ten děj začíná probíhat. Že teplota na začátku je 0 stupňů, pravý konec se udržuje na této teplotě, levý se skokem ohřeje na 20 stupňů a udržuje se na této teplotě. Jo, to je proto, aby ta úloha byla teda fyzikálně úplně zadaná, aby potom to řešení bylo jednoznačné. A těch možností, jak tam nastavit fyzikálně relevantní podmínky, těch je celá řada, takže my si teďkom některý projdeme. Budeme se zabývat ne tím vlastně tou podmínkou, která by definovala počáteční stav, to znamená, my jsme měli před chvíličkou tyč, která bude po celé délce nulová, ale budeme se zabývat tím, co se děje na těch okrajích, protože to je z určitého úhlu pohledu zajímavější. Budeme uvažovat zase stěnu stejnou jako před chvíličkou, to znamená osa x směřuje doprava. Počáteční bod je v nule, koncový bod v L, a v prvním bodě máme uvažovat zvenku dokonale izolovanou stěnu. Tady si nakreslím tu stěnu, ať to vidíme. Toto je venku, toto je uvnitř.
A zvenku dokonale izolovaná stěna, to znamená, že tam nedochází k toku tepla. Tok tepla je vyjádřený Fourierovým zákonem a ten tok tepla má být nulový. Čili tohle by byla podmínka, která by byla v tom bodě L, jo, ještě ať to tam vyjádříme, že to platí v tom bodě L, tak pro x rovná se L. Takhle je to jednodušší zapsat, ať si nemusíme pamatovat, která proměnná je první, která je druhá, jestli je první čas a druhá poloha, nebo naopak. Čili tohle je jasné, že pro polohu v místě L a pro libovolný čas ten tok má být nulový. Tak za B, vnitřní část stěny, to znamená uvnitř, čili budeme mít to x rovno nule, je udržována na konstantní teplotě 23 stupňů, čili teplota, když x rovná se nula, je 23 stupňů Celsia. Cčko. Stěna je zvenku osvětlena a zahřívaná slunkem. Na vnější hranici je konstantní tok tepla směrem do stěny. Takže Cčko. Venku vnější hranice je tady. Tok tepla na té vnější hranici je dán tady tímto vztahem, to je ten Fourierův zákon, a směrem do stěny, čili v záporném směru, teče konstantní rychlostí tepla. Tak pojďme dál na Dčko. Stěna je zvenku ochlazovaná prouděním vzduchu. Tok tepla mezi stěnou a okolím je úměrný rozdílu teplot stěny a teploty okolí. Tak ta stěna je ochlazovaná, to znamená, že ten tok tepla bude z té stěny ven, to znamená v kladném směru. A tok tepla je daný tady tímto zákonem. Máme uvažovat tok tepla na té vnější hranici. A zadání je, že ten tok je úměrný rozdílu teplot stěny a okolí. Takže konstanta úměrnosti, většinou se používá H, koeficient přestupu tepla. Tak já tu konstantu úměrnosti tady označím H. A tady, aby to bylo kladné, tak musím odečíst větší teplotu minus menší teplotu. Když se ta stěna ochlazuje, tak teplota té stěny je větší než teplota venku, či teplota toho okolí. Tady možná ještě, ať je to zdůrazněné, tak tady bude teplota v x rovná se L, teplota na té hranici. Jo, a to je okrajová podmínka, která by vyjadřovala tu situaci D. A nakonec E, stěna je zevnitř ohřívaná prouděním vzduchu od radiátorů. Tok tepla mezi stěnou a okolím je úměrný rozdílu teplot stěny a teploty okolí. Tak je to podobný, jenom vlastně s tím, že ta stěna je teď ohřívaná. Jo, a energie teda bude proudit teplo bude proudit z té místnosti do té stěny, to znamená v kladném směru. Takže Ečko, tohle je v obecném místě tok tepla. My chceme počítat ten tok tepla na té stěně uvnitř, to znamená pro x rovná se 0 a budeme tady mít teplotu v místnosti minus teplotu stěny v tom daném místě. Jo, a ty koeficienty přestupu tepla pochopitelně nebudou stejný, protože každá ta strana stěny je opatřena třeba jiným nátěrem, čili tady by byl nějaký H1, má jiné fyzikální vlastnosti, tak tady by byl nějaký H2. Jo, všimněte si,
že vlastně tady ty teploty odčítáme v opačném pořadí než tady. Jo, v tom Dčku máme teplotu ve stěně minus teplotu mimo stěnu a tady máme teplotu mimo stěnu minus teplotu ve stěně. Když se budete řídit tím, co se ohřívá, co se ochlazuje, kterým směrem teče teplo, tak se to nedá zkazit. A obecně teda vysvětlení, proč ten rozdíl tady vychází naopak než tady, tak je v tom, že u obecných těles se řídíme směrem vnější normály. Jo, a tady na tomto konci kolmice ze stěny směrem mimo stěnu míří ve směru osy X a tady kolmice ze stěny mimo tu stěnu míří proti směru osy X. Takže to je to vysvětlení toho, proč to tady vychází naopak. Pojďme na další příklad, 2.4. Tady vždycky si přečteme slovní zadání a budeme se snažit to zadání nějakým způsobem vhodně naformulovat tak, aby se s tím dalo potom nějakým způsobem dál kvantitativně pracovat. Takže mnoho živočichů roste tak, že mohou dorůstat jisté maximální délky, tak tu délku bychom si mohli nějakým způsobem označit, třeba L, to bude délka, a L max, nebo L s index L max, bude maximální délka. A rychlost jejich růstu, čili ten živočich roste a ta délka je funkce času a rychlost růstu je vlastně rychlost, s jakou roste ta délka a to je úměrný, to znamená konstanta úměrnosti krát čemu délce, která jim do té maximální délky chybí. Tak když teď je délka L a maximální délka je L max, to, kolik jim chybí, bude rozdíl L max minus L. A tady mám vyjádřený to, že rychlost růstu je úměrná tomu, co do té maximální délky chybí. Derivace L podle času je konstanta krát L max minus L. Znečišťující látky v kontaminované oblasti se rozkládají rychlostí 8% za den. To znamená, že za den se rozloží žádná celá 0,8 krát množství těch látek. Když si množství těch látek označíme Y, měřilo by se to v nějakých rozumných jednotkách a čas budeme měřit v dnech, tak derivace y podle času je, jak rychle se mění množství těch látek kontaminujících. Čili vlastně tu změnu bereme kladnou, když roste, to znamená, jak rychle roste množství těch kontaminantů. A my víme, že to množství neroste, ale klesá, čili vlastně roste zápornou rychlostí. To, o kolik se za tu jednotku času to množství změní, tak to bude 8% z toho množství, čili žádná celá 0,8 krát Y. A kromě toho ještě pracovníci odstraňují látky rychlosti 30 galonů denně. Takže když to Y budeme uvažovat tak, aby to bylo v galonech té znečišťující látky, tak tam nemusíme ani nic přepočítávat, aby jsme zesouladili ty jednotky a máme tady tento model. Jednotka Y to bude galon a jednotka času to bude den. A tady máme vlastně zapsáno, že rychlost, s jakou roste množství té znečišťující látky, je záporná, to znamená, že to množství klesá a klesá vlivem dvou faktorů. Jeden faktor je nějaký ten samovolný rozklad, který za den rozloží 8% té látky.
A druhý faktor je čištění od nějakých těch pracovníků, kteří čistí konstantní rychlostí. A toto celé dohromady je matematický model, který umožní třeba předpovědět, za jak dlouho bude to znečištění v nějakých přijatelných mezích. Tak pojďme dál na 2.6. Tohle je velice důležitá rovnice. To je rovnice, která se v nejrůznějších modifikacích používá při modelování přírodních zdrojů nebo obecně obnovitelných zdrojů. Vychází z toho, že rychlost, jakou se rozmnožuje třeba populace nějakých živočichů, je úměrná, tedy konstanta úměrnosti, jednak velikosti té populace, a živočichové v podstatě nikde nemají neomezené možnosti pro další růst. Vždycky žijí v lokalitě, která má omezenou nosnou kapacitu. No a pokud se blížíme už té nosné kapacitě, tak ten růst je zpomalen. A jako takový nejběžnější obecně přijímaný model je, že to zpomalení je lineární. A když máme teda nosnou kapacitu prostředí velké K, tak takovým rozumným modelem se zdá být to, že rychlost, s jakou roste velikost populace v prostředí s omezenou nosnou kapacitou, je úměrná velikosti té populace a volnému místu v té populaci. No, když velikost té populace je x, tak x lomeno k, x lomeno nosná kapacita toho prostředí je, kolik procent té lokality je už obsazeno, a když to odečteme od 100%, tak budeme vědět, kolik tam je volného místa. Tato rovnice se nazývá logistická rovnice, nebo taky rovnice logistického růstu, a my bychom si mohli zkusit nakreslit graf tady této funkce, čili toto bude pro nás funkce proměna x, a zkusíme nakreslit graf. Čili funkce f je r krát x krát 1 minus x lomeno k, a zajímá mě graf, tak si nakreslím osu x, osu y. A jak bude vypadat tady toto funkce? Tak když si roznásobíme tu závorku, tak budeme mít x krát, pardon, r krát, a teďkom x roznásobuju tu závorku, x minus 1 lomeno k krát x na druhou. A vidíme, že grafem bude parabola, která bude otočena díky tady tomu koeficientu minus 1 lomeno k vrcholem nahoru. A tady to máme rozložené na součin, tak rovnou vidíme nulové body. To bude 0. A x rovná se k. Čili ta parabola by vypadala nějak takhle. To bude funkce fx. Já se kouknu, co dál máme za úkoly. Ověřte, že pro velká x je f záporný a ta velikost populace klesá. Jo, tak opravdu ta parabola má smysl teda uvažovat jenom na tom úseku, který já vytáhnu červeně. A když to x je hodně velké, to znamená, když ta populace je nad tou svojí nosnou kapacitou, čili těch živočichů nebo rostlin, tam je víc, než kolik ta lokalita je schopná uživit, tak to znamená vlastně, že ta hodnota x bude hodně, hodně napravo. A tady vidíme, že ta funkce f je pod osou x, to znamená, že ty funkční hodnoty jsou záporné. No, to znamená, že tady nad osou by dx lomeno dt, to znamená, to f bylo kladný, a x roste. Jo, to je, když je to x tady v těchto mezích od 0 do k. A když jsme tady,
Tak tady by to dx lomeno dt bylo záporný a x klesá. No, čili to x roste, když je mezi nulou a káčkem, nebo datem tam radši ostrý nerovnosti, a klesá, když x je větší jak k. Čili to je takový asi přirozený očekávání. Když jsme pod tou nosnou kapacitou prostředí, to znamená, ještě něco se tam vejde, tak ta populace se bude rozvíjet. A když jsme nad ní, to znamená, ta velikost populace je vyšší, než kolik tam může dlouhodobě koexistovat, tak ta velikost populace klesá. A teď máme uvažovat, že tu populaci lovíme konstantní rychlostí. To znamená, že ta pravá strana se sníží o nějakou konstantu, tu si označíme H z anglického harvesting. A máme ukázat, že když ten lov bude příliš intenzivní, tak ta pravá strana bude pořád záporná a ta populace vymře. Tak co to bude znamenat vlastně graficky? To si zkusme rozmyslet. No, to vlastně bude znamenat to, že když budeme mít funkci, já to tady zkusím nakreslit na další stránku, ten obrázek si překopíruju. Když teď budeme mít funkci fx rovná se r krát x krát 1 minus x lomeno k minus h. Tak když to h bude rovno 0, tak máme vlastně tu předchozí situaci. Když to h budeme postupně zvětšovat, tak to vlastně znamená, že ta funkce se posunuje směrem dolů. Na tom, ten graf té funkce se posunuje směrem dolů. Tak já to tady zkusím odmazat. A nakreslím tu funkci posunutou směrem dolů o nějaký malý kousíček. Tak to by mohlo dopadnout třeba takto. A když tu parabolu posuneme směrem dolů. Máme tady interval, na kterém ta funkce je kladná. To znamená, že ta populace roste. Ale máme tady i intervaly, kde ta funkce je záporná. To budou tady tyto intervaly, kde vlastně ta populace, velikost té populace se zmenšuje. No a když rozvážíme tady tento stav, tak tady vlastně ještě pořád je nějaká možnost pro tu populaci, aby rostla. Pokud bude začínat někde tady v tomto stavu, tak potom dál poroste. Ale když bychom teda už byli, dejme tomu s tím H, moc hladní, když už by ten lov byl příliš intenzivní, tak se stane to, že se ta parabola posune celá pod osu x. Jo, to znamená, že ty kousíčky, kde ten růst byl možný, tak ty kousíčky zmizely a vlastně na celém tom intervalu je ta pravá strana záporná, to znamená, že derivace velikosti té populace podle času je záporná a ta populace vymírá. Vymírá rychleji než nějaká konstantní rychlost, kterou bych si třeba tady označil. To znamená, že se ani nemůže očekávat to, že by třeba se to vymírání časem zpomalovalo a ustálilo u nějaké hodnoty. Prostě ta populace vymře a nebude tam. No a ještě se kouknu, co tam bylo dál. Otázka je, jestli se dá najít kritická hodnota lovu, která odděluje vyhynutí populace a její trvalé přežívání. No tak když se koukneme, jak se ty obrázky postupně by měnily, tak když to H budu zvětšovat a tady ta parabola se bude posouvat dolů, tak to, kde se celá přesune směrem dolů, bude v případě, že ten vrchol se dotkne osy x. Jo, to znamená, že to h bude
přesně stejné, jako je tady ta funkční hodnota v maximu. Jo, čili s tam, aby se jednoduše dala najít ta kritická hodnota toho lovu. Tak pojďme dál. 2.7. Populace jelenů v Národním parku přibývá rychlostí, která je úměrná té velikosti populace, a správa parku každý rok odebere 50 jedinců. No to je vlastně stejný model jako s těma galonama a znečištěním. Když si jako Y označíme velikost populace jelenů, dejme tomu v počtech jedinců, tak ať to je kompatibilní tady s tímto, a jednotka času bude rok, ať je to zase kompatibilní tady s tímto, tak to, že přibude 10% za rok, tak 10% z celkového počtu jelenů, když počet jelenů je y, tak 10% z toho je žádná celá jedna krát y, tak to je, kolik tam za tu jednotku času přibude a kolik ubude, kolik ta správa parku odebere, tak to bude 50. No, čili derivace y podle t je žádná celá jedna y minus 50 a to y je funkce času, čas je v rocích, v letech a y je v počtech jedinců. 2.8. Hrubý model chřipkové epidemie. Rychlost, s jakou roste počet nemocných chřipkou, tak když si ten počet nemocných chřipkou zase označím y, tak rychlost, s jakou roste ten počet nemocných, je derivace y podle času a je to uměrný, to znamená konstanta uměrnosti počtu nemocných jedinců a počtu zdravých jedinců, čili M, když bychom si označili, že bude velikost populace a Y bude počet lidí, kteří mají chřipku. Tak M minus Y je počet lidí, kteří jsou zdraví. Tak tady je možná ještě dobré si všimnout, že když bychom vytkli tu konstantu M a tohle to si dejme tomu ještě přiznačili jako R, tak máme vlastně tady ten logistický růst. Jo, jenom by teda ta nosná kapacita prostředí teď nebyla označena symbolem K, ale symbolem M, jinak je to úplně stejné. No to není náhoda, dost často naprosto různý procesy, naprosto různý děje bývají modelovány pomocí stejných diferenciálních rovnic. Tak 2.9. Kruhová ropná skvrna na hladině se rozšiřuje tak, že její poloměr, tak poloměr je dobrý si třeba označit R, jako funkce času, čili budeme to brát jako funkci času, roste rychlostí, tak tady mám dr podle dt, derivace r podle t, tady mám tu rychlost a je to nepřímo úměrný, čili to bude ne k krát, ale k lomeno druhé mocnině poloměru. Tak když r je poloměr, tak druhá mocnina poloměru je r na druhou. Jo, a tady máme teda přímo potom ten matematický model. A 2.10, model učení, rychlost učení, to znamená časová změna objemu osvojené látky anebo třeba procento z nějaké maximální manuální zručnosti. Může to být učení i ve smyslu nabývání nějakých teoretických znalostí, i učení ve smyslu nabývání nějaké manuální zručnosti. A psychologové vypozorovali, že ta rychlost učení je uměrná tomu, co nám chybí ještě do té dokonalosti, jo? Čili objemu dosud nenaučené látky. Takže když L max bude to maximální množství látky a L bude množství látky, kterou umíme, to se bude zvyšovat tím, jak se učíme, tak rychlost, s jakou se to L zvyšuje, to je vlastně rychlost učení, já jsem tam dal L z anglického learning, tak rychlost učení je uměrná, to znamená konstanta uměrnosti,
když uměrná, tak přímo uměrná, jo, to znamená, že nebudeme mít tady toto, ale budeme mít konstanta krát objemu dosud nenaučené látky. Čili objem celé látky je L max. Když já umím už L, tak mě ještě chybí se naučit L max minus L. Jo, čili tohle je to množství dosud nenaučené látky, ten objem, kolik se mám ještě naučit. Tady je ta konstanta uměrnosti a tady mám vyjádřeno to, že, když to ještě jednou přečtu, rychlost učení je uměrná objemu dosud nenaučené látky. A je zajímavé, že tady to vychází zase přesně stejně, jak ten příklad 2.4 s růstem živočichů. Tak, příklad 2.11 máme vypočítat derivace, vždycky je tady k funkce, a kterou veličinu bereme jako proměnnou, pokud je tady náhodou těch písmenek víc, tak aby jsme věděli, že se to bere jako třeba funkce proměnné h, nebo tady jako funkce proměnné r. A máme za úkol vždycky vypočítat derivaci a pokud ten vzoreček dokážeme nějakým způsobem interpretovat, tak najít tu interpretaci. Takže první příklad, ten vzoreček je vzoreček pro objem koule o poloměru r. Když to zderivujeme podle r, tak tady máme konstantní násobek, to je člen, který žádný r-ko neobsahuje, 4 třetiny pi, a tady je mocninná funkce. Mocninnou funkci derivujeme tak, že ten exponent dáme jako konstantní násobek a jedničku zmenšíme. Ty trojky se tady zkrátí, čili vychází 4 pi r na druhou, a to je ta derivace. A když jsme to interpretovali slovně, tak to je rychlost, jakou se mění objem koule při změně poloměru, čili přibližná změna objemu koule při změně poloměru o jednotku. Druhý příklad, tady mám povrch koule a derivujeme zase podle R, tak zase tady je člen, který je tam v součinu a žádný R neobsahuje, to znamená, je to pro nás teď konstanta a mocninná funkce, derivujeme tak, že se ten exponent dá dopředu a o jedničku zmenší, čili 8 pi R, a je to rychlost, jakou se mění povrch koule při změně poloměru, čili změna povrchu, která odpovídá jednotkové změně poloměru. Tady máme A krát πr. AR rovná se πr na druhou, tak mohl být obsah kruhu. A derivace bude π krát 2r. A je to rychlost, jakou se mění obsah kruhu při změně poloměru, čili změna obsahu stažená nebo vyvolaná jednotkovou změnou poloměru. Čtvrtý příklad. Objem je 1 třetina pi r na druhou krát h. To vypadá, že by to mohl být vzoreček pro objem kužele. A tady to, co dávám do kroužku, tak tam ta proměna vůbec nefiguruje. Jo, to znamená, že to bude multiplikativní konstanta. Tu jenom opíšeme. 1 třetina pi r na druhou. A derivace h podle h, to je vlastně derivace, stejně jako derivace x podle x, jenom s jiným písmenkem, to je jednička, čili to vychází krát 1, to psát nemusíme. A znamená to, nebo vyjadřuje tady tato derivace rychlost, s jakou se mění objem kužele při změně výšky toho kužele o jedničku. To R se nijak nemění, čili podstava zůstává pořád stejná. Pátý příklad, derivace toho S podle A je 6 krát derivace A na druhou, to bude 2A, čili 6 krát 2 je 12A. A 6A na druhou je povrch krychle. Tady máme vyjádřený povrch krychle v závislosti na délce hrany. To znamená, že ta derivace vyjadřuje, jak rychle se mění povrch krychle při změně délky hrany. Čili změna povrchu odpovídající jednotkové změně délky hrany. Tak a teď si myslím, že už to je víceméně jasný, tak já už tady třeba jenom napíšu vždycky ty derivace a tu slovní formulaci si už zkuste sami. Tak
šestým derivace u podle v bude m krát v. No, tady bych to možná ještě řekl. Tady mám kinetickou energii tělesa o hmotnosti m, který se pohybuje rychlostí v. A ta derivace teda potom bude, jak moc se změní pohybová energie, kinetická energie, když se rychlost změní o jednotku. Jo? Ono to třeba tady svádí k tomu použít znalost, kterou máme z fyziky a říct, že to m krát v je hybnost, ale tak to už bychom do toho vnášeli fyziku, jo? To už je něco zase, co patří do nějaké odbornější vědy, co je mimo matematiku, co my tam vnášet nechceme. No, proto budeme tu derivaci teda vždycky interpretovat tak, že to je rychlost, jakou se mění jedna veličina při změně druhé veličiny. Tak sedmička, tady mám vlastně a krát r na minus druhou. Jo, to znamená, že derivace by byla konstanta krát derivace mocniné funkce. Ten exponent se dá jako konstantní násobek dopředu a o jedničku zmenší. Osmička, derivace toho f podle y by bylo, tedy mám konstantní násobek, exponenciální funkce derivováním zůstane a ještě vynásobíme derivací vnitřní složky, čili krát b. Devítka, derivace s podle r je, jak to tady bude? Tady máme součet, čili každý sčítanec zvlášť, tady máme konstantní násobek, ten zůstane, derivace r na druhou je 2r, plus, a tady máme veličiny, které to r neobsahují, čili jsou to konstanty a jsou tam v součinu, konstantní násobky opisujeme, a derivace r podle r je jednička, čili tam bude ještě krát jedna. Desítka. Tady je to zajímavé, že v tom prvním členu vůbec žádný háčko není. Jo, to podle čeho derivujeme. No, když tam není, tak je to vlastně tady derivace konstanty. A derivace konstanty bude 0. Čili tam bude 0 plus, to psát nemusím. A tady mám zase členy, kde to háčko nefiguruje a ty tam jsou v součinu, to znamená konstanty, kterýma se násobí a derivace h podle h je jednička, to znamená 2πr krát 1, to znamená 2πr. A ještě tu jedenáctku a dvanáctku, ať někam máčknu. Tak u té jedenáctky tady ani tady žádný ačko není, to znamená, že to jsou konstanty, které tam jsou v součinu, to znamená, že zůstávají. A tady v té závorce mám a plus 1, derivace a podle a je jednička a tady je derivace konstanty, která tam je v součtu, to znamená 0. To znamená, že ten výsledek je 1 polovina v. A 12, derivace l podle r je konstantní násobek a derivace r podle r je jednička. Tak tím ty příklady tady z tohoto bloku jsou dopočítané. Odkaz na PDF, který obsahuje zadání těch příkladů, tak dám do popisku videa. Kdybyste ještě něco dalšího potřebovali vědět, tak se vraťte v tom videu zpátky, zkuste si to sami přepočítat, zkuste si ještě jednou poslechnout ty komentáře, zkuste se podívat na přednášku, zkuste se třeba, pokud budete chtít, zeptat tady dole v komentáři k tomu videu. Děkuji za pozornost a budu se těšit zase někdy jindy u něčeho jiného.